Vítejte u dalšího dílu Ahoj. Planet Base. A teď jsme zjistili, že F6, kterou zapínáme nahrávání, se nám zobrazuje tady bezpečnostní konzole. Můžeme vyhlásit poplach, kdybychom chtěli, nevím, čemu je to dobrý. Asi když bude bouře, tak vyhlásíme poplach, aby všichni šli domů. Tak jsme spojení, ale ještě anténu furt nemáme, 4 železa. No to tamhle je rozbitý robot. Kolonista. To měl pomalu stupnout. Vidíme, kdo nám vystoupí za kolonistu. 24. Máme vzduch na 30, tak možná... Pracovník a biolog. Biolog a pracovník ten druhý, když se schovává. To znáš podle barev, ne? No, tak dobrý, tak... Červený je medic. Máme stopnout, já jo, myslíš. Jo. Červený je medic. Modrý je pracovník, zelený je biolog a oranžový je inženýr. Tak naplánujeme nějakou další stavbu. Strážce, nevím, toho jsem ještě neviděla. No jakýho bychom měli mít, někdo by to měl pobíhat, strážce. No měl, ale jsem ho neviděla. Výrubnou robotu. Asi tamhle je strážce, ne? Jsem černý. Dobře. Jo. Kde? Tamhle. Tady ten, jo. Podle mě tak. Počkej, výrobnou robotu bychom si mohli udělat, ne? Potřebujeme ten důl. Ale ta výrobná robotu, jak je pěkná. Tak malou. Velkou. Malou. Ach, ty velkou. Dojedem na tyhle tvoje obrovské stopy. Výrobná robotu, tady budeme vyrábět polovodiče a tady robota. A výhledově to spojíme i se, aby jsme to měli trochu. Koukni se na ty součástky. Čím zajímá, jestli se dá tohle propojit, nedá. Na součástky, na který? No. Na suroviny, takhle. Tak jsme chtěli zkontrolovat toho. Že nikdo nesedí. Sedí. Nikdo ne. Tam nesedí. Tady máme strážce. Nic nedělá. Chodí. Chodí a jí. A nemůžeš jí něco, aby šla dělat? Tak nemá zbraň asi. Nemá co. Má brnění na sobě. Tohle to je... Radio to chce. Pracovníka. Tohle to chce. No. Ale kam nesou ten bioplastik? Tady ne. Chudáci malí. Dělej jim tam ten airlock. Bude airlock, neboj, proto jsem to tady stavěl, aby se tady dalo pěkně napojit airlock, takhle. Bude airlock, tadyhle tu propojku. Počkáme si nejdřív to. S těma propojkama jsme na tom opravdu bídně, měli bychom propojovat ty věci víc. Nemáme nikdo žádný náhradní cesty. Až to tady je zapnu, stejně to nebude propojit, že ne? Takhle. A co se skladem? Tohle možná, má to vůbec možnost mít víc propojek? Ne, tady nepíšu. Možná to prostě jenom nejde, že to je ve špatných pozicích. No tak víš co, to nemůže, když tam máš něco daného takhle. Tohle bude kritická propojka. A co s propojkou? To nemůžeš propojit s propojkou? Tady to můžeme spojit, ale tohle to má jaký jenom jedno napojení. Možná výhledově zrušíme tuto baterii a postavíme tam něco jiného a zkusíme to. To se nám došly náhradní díly. Opravdu jako díly. Se bojím trochu o tu elektřinu poslední době, když jsme to takhle rozjeli. Železo nám. Produkce není úplně ideální, ale... Spíš se boj o vzduch. Vzduch, no. 30. Je to... Zabezpečený. Tohle není zabezpečený, nebo je... Je. Nevím, kolik toho zvládne zabezpečit jeden strážce. To zjistíš brzo. Slyš? Já doufám, že to nezjistím brzo. Bych se obávala, že jo.
Takhle když propojíme, jak to bude fajn tady. Když to... Vážně tady ta propojka mi tam dělá trochu starosti. Je to strašně daleko, když jít do nemocnice. No ano, to je jedno. Oni tam tak často nechodili, tenhle ten tady stejně jenom tak postává medik. No, nemá koho léčit. Tak to je dobře, ne? Tak, železo, tady už se nám hromadí, tady se nám taky hromadí, tady se nám nehromadí. Nemáme železo. Nemáme vítr, už nám to padá, co? No. Jeden, klesá nám to. Teď to roste. Teď to roste. Teď matka. No, ale jestli se nám nezesílí vítr, tak to začne klesat. Tak já to vypnu tady. Tohle je příjemná stavba. A kyslík je tady méně než maximum. Si budeme opravdu muset udělat druhý ten generátor vzduchu. Voda. Vodu zatím máme v pohodě. Zásoby jsou na maximum. Tady nám to už trochu zvládá. Ale už se stmívá, taky klesá vítr. Já budeme vypínat. No, tady se někdo zlomil nohu. Zranění v dole. Proč myslíš, že nohu? Vincent Santiago. Nevím, myslíš ruku? Tak mu zavřu. Za mu zapnu nemocnici. Zapni mu nemocnici. Co může jít vyléčit? Léčit máme dost. Jde se napít nejdřív. To je důležitější. No, tak měl vyplou lékárnu. Nemocnici. Tak se běž nechat ošetřit. Jaký medic, když ho ošetřit? Jak jsme na tom? Třeba taky vodu. To víš, výrob to je masa. Syntetický maso. Vím tam ještě jednu fontánku na pití. Proč? Zelený pero. Jo, jiné. A nemají postele. Ale mají. Má. Tady ten už stává. No, ale... A nikdo nechce jít spát. Ne. No, tady ty tři. A dobře, no, tak jim udělám ještě jednu postel. Tam máš taky spáče. Tam oni se jenom takhle nashromáždili. Nechtějí všichni nejde, spát ještě zrovna. To. Bioplasty, která máme, no. Máme 8, to je dobrý. Železo musíme nasyslit, tohle jsme naplánovali, zatím nic. No, no. Skoro nulová produkce. To padá pěkně rychle. Máš ještě to druhý. No mám, no, ale noc zatím nás daleko nedopostoupila. Už je tam ten vyléčený? Nebo šel spát? No, to je vylečený, ne? Tak mu to zase vypnu tady. Já bych jim postavila ještě jednu fontánku na vodu. Matě, v pohodě tady. Se jde napít. Tak jim udělají aspoň jeden stoleček ještě, ne? Počkej, počkej, spěchej. Když udělají tu postel, tak můžeme něco začít dělat. Kolik tady toho? Ještě jedno železo sem a budeme mít výrobnou robotu. Trochu se nám zvyšuje vítr, to je v pořádku. To znamená, že to neubývá tak rychle. Ten se jde najíst. Ale podívej se do té nemocnice. To je jenom, že to vyplí. Nemůžeme tam něco postavit ještě v té nemocnici, na tom se dá postavit jenom lehátko. A jo, no to už přežijem tu noc.
se nám zase rozběhly turbíny trochu. Jeden solární. Možná ještě jednu baterii, že by někam upíchnout. Tak se nikam nevejde, ale... Ale nikam nic nepíchej, pokud to nepostavěj. Tady zatím nula. Čekáme na železo. Ale náhradní díly. Všechno potřebuje železo. Tady pracujou. Dvě železa jsou v pořadí. Železo je náš problém. Dlouhodobý. To zelenina vůbec. Zeleninu prodáváme, to můžeme vyvážet. Kolik to do toho skladu vyjde? To je kolik je plnýho, nebo když tam přibyde, jo? Když tam něco urodí, jak se to zvedne, tak se tam ze toho vyjde hodně, do tohohle skladu ještě. Abych... Tady máme teda kritické spojení. Proč? Protože tady se to přece jenom dá ještě propojit. Tohle to můžeme takhle propojit. Abych jim to nepropojovala z postelí teda. Z postelí to ani nejde, tohle může mít jenom jedno. Jenom jedno připojení. A tyhle ty dvě by měly jít spojit. Jdou spojit. Tyhle asi nejdou. Airlock může být vždycky jenom s jedným. Tohle kritická budova, ten zdroj vzduchu. Ale už tam fedruje poslední to. Poslední železo se veze sem. Tady taky čekáme na železo. A tak to vezete tamhle. No on k anténě. Chodník. Tak už přistáň. Železo. 15. Ale zbraň, chceš koupit zbraň. Za 400 si můžeme koupit plánek na extra velký skladiště. Máme jo 650%. No tak to nemáme, no. Máme jenom 90. Co to zelenina? Zelenina dohromady dá za 100, tohle dá za 80. Polovodiče by se možná mohli nějaký prodat, aspoň jeden, ne? Trochu zeleniny. Koupíme co železo, asi ne. No, ne, peníze. Ale to je blbý kupovat peníze, co? Myslím, že to železo bychom mohli nějaký... Kokro. 67. Takhle. Tři železa. To nás postačí trochu dopředu, železo nás držuje. Můžeme zapnout tu nemocnici. Tak tři na maximu. Takže tady to bude výhledově propojený. Tak bude výhledově airlock asi, ne? Airlock. Aby jsme tady ještě ale něco nadspali. Tady nějakou budovu. Už to staví výborně. Budeme vyrábět roboty, možná. Si to umíme. Už to bude postavený. Sakra, to je meteor. Budeme mít tu anténu. Když tam nanosí to železo, tak ji bude mít. Tak, máme postavenou robotickou továrnu. Máme připojku. Připojku stav, no, už to staví, to fičí. Tak, co se tam dá dát? Bot auto repair. Bot workshop. Železo a dva vodiče. Ten snižuje kyslík tady.
to repair, možná spíš výrobnu zatím, ne? Kro to je, ale nemuseli stavět velkou asi. A do budoucna. Kyslík 17, 16, no je to daleko, ale tady by to chtělo nový generátor kyslíku. Kolik stojí generátor kyslíku? A, jsem to na chvíli vypnul. Ups. Levnější, co? Nebo není? Ne, vnitřní. Vnitřní generátor, velký za dva. Jsme to propojili potom takhle. Můžem. Zatím takhle. Výhledově teda. A já to asi... No, zatím to nepropojím. Bude takový kolečko tady, to bude v pořádku. Tady máme toho železa, už jste to tam natáhli všechno, ještě na jedno čekáte. To by mohly starý z ty přistávací dráhy rovnou vodnou. No někde tady, kam to neseš tohleto železo? Jo, bot workshop, dobře. To je v pořádku. Tak jsme něco koupili, tak to asi nesou z toho, ne? Mhm. Tady to nemáme, už to nikam nese, kam to neseš. Bot workshop, tak bot workshop má z nějakého důvodu prioritu. Tak tam už to odnesli, ne? Ne, tam ještě jedno chybí furt. Ne, nebo ne? Nechybí, Rik tam. Jo, dobrý, všechno. Tam odnesli to, co tak jsme koupili z té lodě. Kde seš, tady jede. Stop, dobrý. Jsme prodali jeden ten polovodič, víš, budeme muset nějaký vyrobit, aby jsme mohli dělat no, potom to opravdu. Když postavíš na vzduch další, tak můžeš uvolnit, ať tam jezdějí ty jiné. Já bych potřeboval ještě, myslím, že bychom si měli postavit další baterku. Kam bychom ji tak dali. To bude airlock. Kde nám zase náhradní díly. To železo. Není. To je problém. Není. Když nemáme dostatek rudy. Ale postavili jsme anténu. Takovou máme teďko spotřebu. 80. Tak co to dělá ta anténa? 50% jenom. 50% zachycení signálu. Velká anténa jenom 50%. Můžeme zachytávat volání o pomoc. Až konzoli. Můžeme povolit přistání. To je tam na 50, že ten nikdo. Každá má 50%, každá anténa. Radio konzole. Operátor by bar. A sedí tam opravdu, jo, sedí tam, tady taky někdo sedí. A máme to druhý. Emma Young. Máme to druhý. To je bezpečnostní kamery, monitoruje nám tady. Jestli nemáme nějaký vetřelce. Bázy. Konce člověk. 0%? Jak to? On nám opustil stanoviště. No, opustila nám stanoviště. Nám nemonitorujou. To je moc jako fakt šikovný. Asi šla vyspat, nebo já nevím co, nebo se šel vyspat. Takže tady máme vyrobenou bod workshop. Když tam dáme polovodič, bioplastik a železo, tak vyrobíme převozního robota, konstrukčního. Můžeme tím jenom převozního. Potřebujeme, ne? No, nevím, třeba můžeme pak prodat, ne? A nebo můžeme vozit ty věci a ty lidi můžou udělat něco jiného. Třeba postávat na chodbách. To jim jde. No. Z nich. Takže
Počkáme si na to železo a uděláme si solární panel a ještě předtím si ale uděláme spíš baterii. Se náhradní díly nám došly. Kolik potřebujeme železa? Tady nemáme, tady vyrábíme. Spoustu železa, tady potřebujeme dva kusy a jeden kus na propojku. To bude asi trvat. Zelenina. Anténa funguje. Máme někoho v řídícím centru? Asi jo, když funguje. Tohle asi vypnu. Nikdo není zraněný. Dá se propojit, jo, dá se to propojit. Kdybychom tuhle baterku zrušili a tady postavili nějakou budovu, bychom to takhle možná mohli propojit. A jde se jen tu budova? No, myslím, že místo tohohle by se tam mohlo vejít. Jezuš. Ale jako nejdřív musíme mít baterky nějaký jiný. Tak bude chtít stavět. Až ten airlock. No nemám, jako železo nás pořád drží při zemi. Tady máme jedno, někdo potřebuje ještě dva kusy železa. Dá se tohle vypnout. Tam byly někdy nějaký limity, že se dají nastavit. Technologie, máme technologie. Náhradní díl. Technologií moc nemáme. Manufacturing limits. Spare bots. 100. Maria. Dáme si. Čekat, to je. Kolik jich dohromady chceme mít? Aby jsme nespotřebovali moc věcí. Nekonečno. Žádný limit, no. Takže jsem nastavil, že maximálně 4 roboty. Aby nám tohle to nespotřebovávalo železo. Nebo to můžeme vypnout. Co na to vypnout? A proč to stavěl? No, jsem byl zvědavý. Stejně máme nedostatek energie. Klesá to, stoupá to. Tu nešťastný, se jí kouknu na strom, ne? No, tady něco leží. Odnes to. No, už to nese. Ruda. Jsou tam pracovníci v tom. Jeden pracovník, jeden bot. Tohle nepracuje, ale rudu to má. Ještě potřebujeme jedno železo sem dotáhnout. Tak budeme snad v pohodě. Tohle to potřebuje náhradní díl. Máme náhradní díl? No nemáme, nemáme. Tak máme lidi. 26. Nemáme náhradní díly. Jak jsme na tom? Máme povolený kolonisty? Ale povolím. Pracovník, biologický inženýr, medic. Máme 3. 3 nám stačí. Nechci, radši víc pracovníků, ne? Nebo inženýry na 25. No. To je dobrý, 35, 25, 25, 10, 5. To mi připadá dobrý. Elektřina je teda je.
Jo, stoupá. Pomalu ale někdo nám přistal. Obchodník, co nám vezeš? Alkohol, no. Ani nemáme tí zeleniny za stolik, co? Jak jsi prodával. A kromíš už skoro 30 lidí. Tak zas něco prodáme. A ten má nějakou malou tady komiš. Kdybychom dali všechno, co má, nebo 30, většina za 30, takže 40 hodnotu. Tak, 50. No, 51. Dobře, 49. Ať ztratíme. Tak. Tak mu to tam odneste, flákači. Jsou nešťastný. Taky musíme asi něco postavit na štěstí. Kýli hovor. Teď to pracuje. To asi zapnu. Taky zapnu. Ty náhradní díly, tohle, tomu bychom asi měli... Airlock. Jo, jo, airlock. Nejdřív baterie, ne? Airlock, když bude airlock tady, tak tady může být nějaká těžírna, bych řekl. Není dobře. Výhledově někdy, jako, nebo přistávací plocha možná. Ty návštěvníky bychom taky měli získat. Ale jak to tady vypadá? Tady to asi propojit nebude. Tady máme taky možná konec, nebo ne? Staví. Tak já myslím, že tu baterii bychom měli umístit teďko. To nás bude stát hodně. Tak malou velkou udělám, no, velkou base pal. Expand base cheaply. Kam se to dá, co to dělá? Když chceš udělat někde nějakou propojku, no. Co to dá dát, mě zajímalo. Asi na prd, to dělat nebudem. A baterka, konektor. Takže má velkou, úplně největší. Tady je, jo. Třeba. Ale to není chyba. Proč? No, abychom si neblokli jako nějakou možnost tady stavět. Zkouknu, co tady můžeme stavět, jestli můžeme stavět něco, co ještě nemáme. Airlock. Multidome. Jo, tady se dá stavět, to je dobrý. Bude třeba případně... A to co je? Nevím, nějaký rekreační centrum. To má dost daleko. Je to, no tak má jenom, třeba tady budou mít druhou ubytovnu. Dobře, až dostavíme tu baterku, tak se vrhneme na nějaký další budovy. A co tam množí centrum. To zelený, podívej se na to. To je bioplastik, to je dobrý, no, to spotřebujeme na něco. Nemůžeme tady něco postavit, ne, tady máme všechno, co se tam dá stavět. Možná, že bychom si mohli udělat výrobnu zbraní, ale ona žere taky železo, že jo? Měla by. Jo, no, možná má plastický zbraně. Ale ne, no, nikoho nesli přijatili. Co je to zač? Tři přijatili, ježišmarja. Jo, logové. Má pracovníci, ne? Jo, ale. Pro kolik lidí máme vzduch? Pro hodně. Tak to dělá za 30 a tohle to taky na 30, ne? 29 lidí.
No, dobře, tady máme zásobárnu. Už to letí pryč. Tak tam naplánujeme. Naplánujeme tam teda ten důl tady, jo. Jsme říkali, že ho dáme někam tady. Počkat, ale když ho tam dáme, tak tohle pak nebude moc zrušit. Tak bych chtěl postavit. Tak to zruš. Zrušit to, myslím, že teda. Nemůžeš to zrušit. Nebudu ti přistávat. Počkej, já se kouknu, kolik nám stojí, skoro to velký přistávání. 10. Tak to tady asi... Nikdy. Čeká, mě zajímalo, jestli můžem propojit, bejt, no jo, můžeme ji propojit možná s touhle druhou. Takhle blízko se dá, ale... A tam dám, ne? Propojíme ji takhle. Tak. A dneska máme den. Přesto ukončíme tenhle ten díl, že jo? Mm. Jo. Máme naplánovaný spoustu staveb. Uvidíme se zase v dalším díle. Snad tě v příštím díle dostavíme. Tak se mějte. Čau.